Letopisy Veitliů se na deset let nerozlišitelně vnořily do obecného žití vymírajícího společenství již uvyklého jejich osobitým způsobům a zatvrzelého vůči jejich orgím o Filipo Jakubských nocích a v předvečer všech svatých. Dvakrát ročně zapalovali ohně na vrcholu strážného kopce a tehdy se dunění z útrop hor ozývalo s čím dál větší intenzitou. Na starém hospodářství nicméně docházelo k podivným a zlověstným událostem v průběhu celého roku. Postupem času návštěvníci začali přiznávat, že zaslechli zvuky v zabedněném horním patře i navzdory tomu, že byla celá rodina schromážděna dole a tázali se, jak rychle či pomalu bývá obětována kráva či bíček. Mluvilo se o stížnosti u společnosti pro zamezení krutosti na zvířatech, ale nikdy nedošlo k žádnému praktickému kroku, neboť danvičtí lidé nikdy nehořeli touhou přivolávat k sobě pozornost okolního světa. Někdy v roce 1923, kdy desetiletý Wilbur vykazoval myslí, hlasem, postavou a zarostlou tváří všechny znaky dospělosti, se ve Starém domě odehrála druhá velká etapa tesařské aktivity. Došlo k ní výhradně v uzavřeném horním patře. A ze zbytků vhozeného dřeva lidé usoudili, že mladík a jeho dět vybourali veškeré příčky a dokonce odstranili podlahu na půdě, čímž mezi přízemím a špičatou střechou nechali jeden velký, rozsáhlý prázdný prostor. Strhli také mohutný ústřední komín a ke starým rezavým kamnům přidrátovali jen chatrnou plechovou venkovní rouru. Na jaře po této události si starý Vejtli všiml narůstajícího počtu lelků, kteří přilétali z údolí chladného pramene, aby mu v noci skřehotali pod oknem. Zdálo se, že na tuto novou okolnost pohlíží jako na co si mimořádně důležitého. A kumpánům z Osbornova koloniálu řekl, že tuší, že přišel jeho čas. Výzdaj teďka do rytmu s mým dýcháním, říkal a myslím, že se chystají, aby mi polapili duši. Vědí, že se dere a nechtěli by oni přijít. Chlapci, sami poznáte, až umřu, jestli mě dostali nebo ne. Jestli jo, nepřestanou vřeštět a smát se, dokud neujde slunko. A jestli ne, tak se jaksi stíší. Myslím, že se s dušema, co takhle lapaj, občas musí pustit pěkně do křížku. V noci na 1. srpna roku 1924 Wilbur Waitley hnal svého jediného zbývajícího koně temnotou, aby mohl zatelefonovat z Osbornova koloniálu ve vsi doktoru Holtnovi do Aylesbury. Lékař našel starého Waitleyho ve velmi vážném stavu. Jeho srdeční činnost a chroptivý dech prozrazovali, že konec na sebe nedá dlouho čekat. Bestvará albínská dcera a nepřirozeně zarostlý vnuk stály vedle postele, zatímco se z prázdného prostoru nad jejich hlavami ozývaly znepokojivé náznaky rytmického šplouchání, upomínajícího na zvuk vln omývajících rovnou pláž. Doktora však zneklidňovalo hlavně štěbetání nočních ptáků za oknem. Zdánlivě nekonečného množství lelků, kteří vřeštili své neutuchající poselství v repeticích, jež se ďábelsky schodovali se sípavým dýcháním umírajícího muže. Je to záhadné a nepřirozené, uvažoval doktor Houghton. Až příliš se to podobalo duchu tohoto kraje, do něhož věl, po naléhavé žádosti, jen s velkým zdráháním. Před první hodinou raní starý Vejtli nabil opět vědomí a přerušil své chroptění, aby svému vnukovi zajíkavě sdělil několik slov. Víc místa, Vili. Brzo víc místa. Ty rosteš. A tam to roste ještě rychlejc. Brzo ti to bude připravený sloužit, chlapče. Otevři bránu, jak se to fovy, tím dlouhým zaříkáním, který najdeš na straně 751 kompletního vydání. A pak podpal to vězení. V Oheň ze země to spálit nedokáže. Byl zjevně naprosto nepříčetný. Po krátké odmlce, během níž hejno lelků venku přizpůsobilo své vřeštění pozměněnému rytmu jeho dechu a zatímco se do místnosti z dálky nesly ozvuky zvláštního dunění skopců, připojil několik dalších vět. Krem to pravidelně, Vili. dávej pozor na množství. Ale ať to příliš nenaroste. pač kdyby se to vyvalilo ven nebo uteklo dřív, než se otevřeš jak Sotofovi. Všechno skončí a bude to k ničemu. Jenom ti zvenku to můžou přimět k množení a práci. Jenom oni. Ti staří to se chtějí vrátit. Ale jeho slova opět nahradilo sípání a lavína vykřikla, když si všimla, jak se změně opět přizpůsobili i lelci. Tak to pokračovalo ještě více než hodinu, než se ozval poslední hrdalní chropot. Doktor Houghton přetáhl starci přes skelné šedé oči zvraštělá víčka. Tačí lomos na sotva patrný okamžik utichl. Lavína vzdychla, ale Wilbur se jen potlačovaně usmál, když se z kopců ozvalo slabé zadunění. Nedostali ho, zamumlal svým hlubokým hrdalním hlasem. Z Wilbura byl v této době v jeho jednostraném zaměření učenec v skutku závratné erudice, a prostřednictvím dopisů jej nenápadně znala řada knihovníků na vzdálených místech, kde se přechovávaly vzácné a zapovězené starobylé svazky. Danvič stupňoval svou nenávist a obavy, protože došlo k několika zmizením mezi místní mládeží a podezření neurčitě poukazovala na možnou souvislost s Wilburem. Ale mladík byl vždy schopen dotazování sklidnit vyvoláním děsu a sáhnutím do zásob prastarých zlatých mincí, které jako za časů svého děda opakovaně a ve stále větší míře utrácel za nákup dobytka. Na pohled nyní vypadal nepředstavitelně vyzrále a zdálo se, že jeho výška, která už dosáhla hodnoty běžné pro dospělého člověka, má tendenci běžnou míru překonat. V roce 1925 když ho jednoho dne navštívil korespondenční kolega, baratel z Miskatonické univerzity, jenž odešel pobledlý a zmatený, měřil necelé dva metry. Celá léta Wilbr zacházel se svou spol s netvořenou albínskou matkou s narůstajícím opovržením. Až jí nakonec zakázal, aby jej o Filipo Jakubské noci a v předvečer všech svatých doprovázela na cestách do kopců. A v roce 1926 si toto ubohé stvoření postižovalo Memí Bishopové, že z něho má strach. Memí, já o něm vím víc, než kolik vám toho můžu říct, říkala. Ale poslední dobou je víc věcí, co o něm nevím ani já. Přísám bohu, já nevím, co chce ani o co se pokouší. Toho roku o všech svatých se zvuky z kopců ozývaly hlasitěji než kdy předtím a na strážném kopci jako obvykle plápolaly plameny. Nicméně lidé věnovali větší pozornost rytmickému vřeštění ohromných hejn, nepřirozeně opožděných lelků, kteří jako by se slétli přímo k neosvětlenému hospodářství vejtlijů. Po půlnoci se jejich písklavé chrčení proměnilo na jakési pandemonické skřehotání, jež prostoupilo celým okolím a stišit se dokázali až někdy za rozbřesku. Pak zmizeli a pospíchali na jich, kde měli být už asi před měsícem. Nikdo si dlouho nebyl zcela jistý, co to mělo všechno znamenat. Vypadalo to, že nikdo z místních neumřel, ale od onoho večera už nebyla nikdy spatřena ubohá, zkroucená albínská lavína Vejtliová. V létě roku 1932 Wilbur na dvoře opravil dvě boudy, a začal do nich stěhovat všechny své knihy a majetek. Zanedlouho poté sdělil Earl Sawyer kumpánům v koloniálu, že u Waitliů na statku probíhají další stavební úpravy. Wilbur v přízemí zabednil všechny dveře a okna a patrně odstraňoval i všechny příčky, jak učinil spolu se svým dědem už před čtyřmi lety v případě horního patra. Přebývá teď v jedné z kůlen a Sojerovi připadalo, že vypadá nezvykle ustaraně a ustrašeně. Lidé ho většinou podezřívali, že ví něco o zmizení Lavínie a touto dobou se k jeho statku přibližoval už jen málo kdo. Jeho výška dosáhla více než dvou metrů a deseti centimetrů, ale nezdálo se, že by se na této hodnotě měla zastavit.